No, ale ona fakt je tady ona vedená. A ne, že nedělá chyba, ale vedená. Ale ten test, to tam Ty byl bohužel diskvalifikovaná. Mí věku ženský už jsou rádi, že jsou rádi. Já začnu tady takové blázni. Co bylo blázní, prosím tě? No, ale ty jsem bába, tak co pak je? Ty už to můžeš říkat. No, ježiš. Už kolik takových je? Záleží, na kolik se cítíš. No, někdy na pět, rozumím. Na co? Někdy rozumím na pět. Na pět? Hmm.